Chorvatsko. Nejenom autem se dá dostat do Chorvatska, viď tam to. Měli jsme remorké s uhlím. A to jsem já, kapitán Kormorán. Naši plasíci. Zamávej. Končil Filipek. Uvidíme, co nám řeknou Chorvati, dneska se tam děje něco kvůli Liberlandu, tak uvidíme, jestli se tam dostaneme po vodě. Tak dáme zprávy. Zatím se loučí posádka gumový Čulferda, muž F470 a Suzuki FB20. Když to táta nahrává, tak já řídím.